Tak dneska tady máme v rozhovoru Michala Hendzla, novou posilu SK Lukavec, jak se cítíš, Michale? Jo, byl to dobrý zápas, hlavní jsou 3 body, sice se nám moc nedařilo, ale hlavní je to vítězství. Měl jsi tam pár dobrých momentů, mohl si dokonce i skorovat. Kde to selhalo, kde byla chyba? Já jsem prostě dřevák, měl jsem tam 3 tutovky, nedal jsem, no, jedeme dál, další zápas, doufám, že už mi to tam spadne konečně. Od začátku jsi nastoupil na kraj zálohy, potom se přesunul do útoku, kde ti to svědčí víc? Jo, už. No, líp se mi dají v záloze, no, ale poločase jsem se trenérem domluvil, že tam půjde Patrik Vácek. Zdravím fanoušky. Jsem musel se přizpůsobit a odmakat to v útoku. Super, tak mi tě přejeme hodně štěstí dalších zápasů a měj se hezky, ahoj, díky. Díky. Vítám u mikrofonu kouče Lukaveckého a týmu Oldřicha Němce a poprosím o zhodnocení zápasu. No tak nejdůležitější jsou 3 body, které jsme získali, ale za předvedenou hru, kdyby se to udělovalo, tak bychom si je nezasloužili. Že jsme hráli proti oslabenému soupeři, který podstatnou část času hrál od 10, pak od 9 dokonce, ale nedokázali jsme přehrávat v poli a opak ta hra byla dost vyrovnaná. Kdy hosté hráli dost na riziko a to se jim vyplácelo a neustále hrozilo to, že vyrovnají. Naštěstí jedna z fotbalových disciplín je i kázeň, a takže díky tomu jsme urvali 3 body z penalty. Projevila se nějak absence kapitána Ludky? Já myslím, že neprojevila, že ho Michal Richter nahradil, ale tím samozřejmě Petrovi nezavíráme dveře za to, aby pokračoval dál na svým postu. A je to naopak zdravá konkurence, to nám může jenom prospět. Oproti minulému utkání chyběl i Lukáš Blížil a jeho bratr mladší Dominik, takže musel jste improvizovat trochu se sestavou. Myslím si, že ani ne, škoda trošku Dominika Blížila, který by měl zapracovat asi na, trošku na tréninkové docházce, a protože hlavně vepředu nemáme ty koncový hráče, ona to má předpoklady, ale bohužel možná vinou zranění a nějaký svojí disciplíny se na to hřiště dostává tak často, jak bychom asi všichni chtěli. Ještě poslední otázka na novou posilu. Michal Hendzla, jste spokojen s výkonem? No, spokojen jsem, je to rychlostní typ a tvrdý, který vypouští souboje, a myslím si, že nám ještě hodně pomůže, když se dokáže prosit v koncovce. Dneska proto měl 2 vynikající příležitosti, bohužel to neskončilo gólem. Dobře, děkuji za rozhovor, ať se daří. Děkuji.